Já vás vítám u dnešního Robloxu, vlastně já jsem ještě Roblox vlastně nenatáčel vůbec, ale je tu se mnou tady tenhle fešák KJ8589, který mě tady bude dneska jako, já ho tady provedu, řeknu mu, jak to funguje, protože tohle to je hororová hra, která se jmenuje Doors. Je to teďka hodně populární na internetu a my jsme to chtěli prostě zkusit spolu, takže do příštího dílu bereme ovýho. Takže jdem na to. Můžete tady takhle běhat. Dobrý, a teďka by se nám to mělo načíst a mělo by nás to portnout do pokoje. Já jsem nakoukal už nějaký videa takovýhle, takže já už já se bojím. Já se taky bojím. To bude úplně GG, jako VGG as, chápeš? GG, good game. Haa? Co? Já už si vidím. Jo, jsme tady, jsi ve vítahu, dobrý. Čau. O, jak nechci. Hejbej obrazovkou, nahoru a dolů, hejbej myší. To je skvělý. Proč? Dobrý, tak pojď za mnou. Já ti to tady teda všecko vysvětlím, snad se to nelaguje. Proč to furt děláš? Nevím. Takže vždycky... Já jsem to nikdy hrál, tady musíš otvírat čuflíky, jo, tady si kraučneš, vemeš klíč. Přesně tak, já vezmu klíč, ty vem... Ečko... Vem... Tady to je vykradem. Já otevřu dveře. Dobrý, a ty ber šuplíky, jo, zatím. Vykrať to všecko. A když tak potom můžeme... Já to musím přeskočit, protože nemůžu skákat. Pojď zvonit na zvonek. Neklepej na mě. Ty jsi to slyšel? Já jsem hluchej. To jsem neklepal já, ale to tady... To je goblin, ne? No, tady bývají El Goblino, přesně tak. To je tady takový příšerák menší. Hele, když... Já vím, jsem to viděl. Jo, znáš tu hru teda, jako když začnou blikat světlo, tak prostě do skříně. Tak. Protože pojede ten Rush, nebo jak se jmenuje. Otvíráme dveře a potom to začíná být víc hard a hard. Takže tudy. Slyším. Už ho slyším. Koho? Maka. Kde seš? Ve skříni. Tam nechoď, tam se můžeš udusit. Pojď za mnou. Kámo, do skříně chodí jenom, když fakt bylo hodně blikat světla. A když uslyšíš potom později takový zvuky, tak to znamená jako prostě do skříně. Jo, tady pobereme penízky, budeme bohatý. Když jsme tady, tady nás taky může přejet? Může, myslím, kdekoliv. Ty nejsou skříně, tak... To no nejsou, to se musíš vrátit. Tak pojď. No tak to se podělal se. No tak teď se mi tady rožlo, tak... Taky se ti tam rožlo? Tady se... Hele, tady bývají dveře. Jo, tady pojď, tady za mnou. Já jsem si nevšiml. Tady. Tady, do šestky, já jsem pojď. Se tady, že žádných dveřích jsem si tady nevšiml doteď. Ne. Tak pojď. Hele, tady je jedna skříň. Dobrý. Já tady mám tmu teďka, nevím, jestli je to bug, nebo... Ale mě to neboj, jsem hned za tebou, Kde seš? Jsem za tebou jsem. Já tě nevidím, ale... Jo, tady. Ah! Jako je to docela creepy, počkej. Já tě se něčeho bojíš, já se nebojím. Jsi takovej odvážlivec, že jo? Jaký blesky tady. No tak ona je bouřka, je pěkně hnusně. Dobrý. Tady bacha, kdyby blikaly světla. Hele, když to vyspeedraníme rychle ty čísla, tak potom ty jumpscary budou častější. Ty světla jakoby problikávají trochu sami, ale když začnou hodně blikat, tak prostě do skříň. Jo, do skříň. Koukám za sebe, jestli tam nejde vlak. Třeba ho uvidím. Metro. Tak jestli tady teď blikají světla, tak to fakt nevím. Počkej, taky jsi něco slyšel? Jo, zvuk, když jsem otevřel dveře. A ne, na mě je ten pavouk hnusný, co na mě vybavne. A tak se musíš rozhlížet. Abys ho našel, buď je nad tebou, nebo na tobě jako... Chápeš. Taky tady máš tmu. On mě udělal to pst. Jo, a no, když udělá pst, tak se musíš na sebe podívat. Takže, tady vyrabovat šuplíčky hlavně. Proč jsme si vzali reálně ten stejný šuplíček? Tady nic není. Tak a teď pozor. Ne, dobrý, žádný pozor. Když tak, kdyby blikalo, tak řekni. A rychle máš u sebe potom skříň, takže vždycky tam zales. Mám černý ruce. Co? Mám černý ruce. Jo, máš.
Tak jdem, pojdem dál. Můžeš cenzurovat? Co? Můžeš cenzurovat? Jo. Jako webky? Ne. Zvuk. Blika! Blika? Bliklo to. Probliklo. Jo, jo, jede. Něco slyším. Jdeš? Ne, já jsem chcípl. Co je? Kava se salek. Já jsem tam měl nějaký obličej, mě to bude baflo. Vstupu za robuxy. Já nemám robuxy. Tak pojdem. Takže jo, takže první smrt jsem zažil bohužel já, ale tak ty už víš jak na to. Takže vem klíčky a pojď, odemčinám safe a jdem na to. Já jsem si vydělal $10. Tak to je bomba. Takže když budeš mít peníze, tak si můžeš mám držet, tak. Kupovat nějaký věci. Jdem dál. Nebudeme, počkej. Hele, kdyby blikaly světla, tak mi řekni, protože mě to tady nesvítí, jo? Já to mám buglí. Mám zapalovač. Hej, počkej. Kde seš? Tady. Hele, tady je značená čtyřka. Vybírej ty šuflíky, já mám zapík. Proč tam lezeš pod tu postel? Zkouším, ne? Aha. Kdyby blikaly světla. OK. Ale neblikaly, ne? Asi ne. Takže musíme najít klíč, máš ho? Já už ho mám. Máš ho? OK, tak to odemči. Ne, nemám. Máš ho? Neblikaly. Kdyby blikaly, tak okamžitě říkej. Pojď. Tak mě to taky někdy... To taky mám někdy bugnutý. Ale oni občas to, oni se nerozsvítí občas vůbec. A občas to bliká. Teď svítí, že? Jako svítí, ale je to temný. Jo, teďka musíme jít do sklepa a nahodit jakoby pojistky. Počkej, nehýbej se, stůj na místě, prosím, teďka. Kde jsi? Kde seš? Pojistky. Víš co, zastav se, počkej, zastav se na chvilku. Mě se to seká, prosím. Proč jsi právě šel do... Kam? Proč jsi právě šel do zdi? Mě se... Proč jsi šel do zdi? Já jsem nešel do zdi, mě se něco buglo, já nevím kde jsem. Ty jsi ovládl schopnost propadnout se do beku. Já jsem si tě lek. Jenom tady... Ty uměl... Levituješ. Jo, dobrý, jsem zpátky. Hej, ale mě glitch něco udělal. Error, popis nebyl nalezen, setkejte se s glitchem. Co to bylo? Dobrý, už jsem to ale... Máš tmu? Ne. Jo. Dobrý, už nemám. Hele, musíme se držet při sobě hlavně. Mě prostě asi vystrašil glitch a on je prej hrozně vzácný, jsem slyšel. Psací stroj, můžem napsat něco? Co najde další pojistky? Kam? Dolu, tady je venta, co s ní mám dělat? No, tím projdi normálně. Ale ne, teď tam neprocházej, pokud si je nahodil už ty pojistky. No jo. Kde seš, pojď za mnou. Pojď. Ti tady rozsvítím. Srar. Kdyby byla tma a uslyšel bys pavoučka, tak prostě se na sebe podívej. To je celý. Tak pojď. Slyšel jsi to taky? Co jako? Toho pavouka. Chová, se bojím, ne? Ne, neslyším. Co? Slyším. Ty ho slyšíš? Já tak... Ty fogo, to byla creeper teďka. Kde? A jo, tady. Jo, tady musíme projít a projít tím... Ty vole! Ha! Co je? Nechoď tam. Au! Ice! Počkej, nekoukej na něj. Obejdi ho ze zadu, dívej, takhle jako já. Dívej. Výborně. Projdi ho. No, tak. Au, sakra. Mám fakt málo hápek. Já taky. Teď jsem skoro chcípl. Jsem na něj naposledy umřel. Mám klíče. Ale žiješ, ne? Jo. Já jsem skoro chcípl.
Hele, já když taky. Najdeš náplast, tak ta tě vyléčí. Takže prohledávej šuplíky. No look at me, no tak to si... Blikaj. A teď jsem si šel pavouka, vole. A jumpscarenul tě? Ne. Blikaj světla? Dělej. Jsem ve skříni. Jsi ve skříni? Jo, to slyšíš zvuky. Si je zesílí. Jo, já jsem to stihl, dobrý, jdem dál, pojď. Tak bacha, tady by možná mohl jet ten... Rush. Když se chytám tady, tak jsme hezky. Jede! Já se mám asi schovat, vole. Že tě to zabilo taky. Je tam nějaký ksík? Jo, chcíp sem. Já si sundám sluchátka a zrovna když se chci nasadit, tak tam udělá to ten strašidelný zvuk. Tak jo. Tak se mějte hezky a čus. Čau.